On se do mě sere, hele, pěnu, kámo, a dost, vole, a dost, dost, ti říkám. Ale... Pokud ovládám ten prostor, pokud jsem včas vyhodnotil, pokud jsem včas začal ustupovat a vytvořil si distanc, a pokud jsem dokonce i tady, jestli jste zavnímali, pomalíme. Hele, jdeme, dáme žůj, nějaký košel, nebo to akurát. Kdyby po mně kdekoliv v průběhu věl, už můžu střílet. Kdyby po mně kdekoliv v průběhu sáhnul rychleji, tak furt jsem schopný napálit ho pistolí, abych dokázal řešit i potenciální závady, abych dokázal i řešit tu situaci dál.